Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem Ropa, vítejte zpátky u hry Days Gone. V minulém díle jsme se dostali sem, tady na tuhle farmu, kde máme samozřejmě jak jinak kurva, než přemoct hordu. No, a potom, co jsme pomastili trošku jednotek plukovníka Garetta, který přešli přes hory, aby se tady u nás usídlili a zadělali nám na nějaký problémy, je to příjemná změna, nicméně víte jak, farma, no, horda a tak dále a tak dále. Jestli vidíte nahoře ten život, tak já jsem si toho všiml taky. Je to přímo, jak jsem naloudoval hru, tak ta horda se někde zabila sama od sebe, takže já absolutně nemám tušení, z jakého důvodu je jí míň. Nicméně úplně ne, že by mi to vadilo, to, že tý hordy je míň. Každopádně jedná se o první pokus. Ještě jsem tady nebyl a kurva... Jej. Támhle vidím... Nějaký skurvený ampliony. Dobře. První pokus proti hordě. Jak to tady vypadá? Lehoulin se to tady obejít? Oh, já už ji vidím. Já už ji kurva vidím. Oh. Dobře, půjde tohle s tou utrhnout? Ne, tohle s tou utrhnout rozhodně nepůjde. Ta horda je tamhle, fajn. Je to stará pila. Dobře. Já zkusím a zvolím taktiku... Tady nahoru, tady kurva taky nahoru a tady kurva taky nahoru. Tady se přikrčit. Dobře, kam ta debilní horda jde? Kam ty vocasové jdou? Fajn, dobře, možná jsem se měl přesunout tamhle, protože to vypadá, že ta horda se přesunuje tamhle s tím směrem. A možná ta horda je lehce zlikvidovaná mojema snahama, který jsem kdysi v minulosti prováděl tamhle ze zora z toho mostu, nicméně... Těžko říct, jestli jsem způsobil tolik málo poškození nebo tolik hodně poškození, jestli se to nějakým způsobem srovnává nebo ne. Dobře. Chcípni, prosím tě, laskavě umři. Děkuju. Nasralo to nějaký zbytek? Ne, zbytek to nenasralo. No, po jednom vás tady zabíjet rozhodně nebudu. Tenhle tady už si mě všimnul, nebo nevšimnul, jo, ten si mě všimnul, ale neví kam má jít a nedal to vědět. Žádnému zbytku, ano, já vím, co je to, tam je výzkumná stanice Nero a tu jsme spustili už v minulosti. Ano, je to pravda, já to vím. Popravdě, tamhle je náš dobrý starý známý, jestli se nepletu, kterýho bychom měli sejmout, že ano? Oh. Je po něm? Nebo není? Já nevím. Každopádně tohle by je mělo docela slušně penetrovat, ne? Nebo ne? Řekl bych, že asi možná ne. Fajn. Co ta horda? Nasrala se na mě? Nenasrala. Oni umírají po jednom, kurva. Tohle je na hovno. Já jsem doufal, že to bude penetrovat všechny najednou, ale bohužel. Podívejte se, kolik jich tam je. A teď mi jsou náboje do snajperky na nic, tudíž já to tam klidně takhle najebu. Protože... Ano. Je jich docela dost, díkne. To je správný tvrzení. Je jich dost. Moment. A... Mrd ho. Tohle nebyla špatná rána, ještě pořád o mě neví. Je tu ještě něco, kurva, co bych mohl takhle explorovat z dálky? Je tam něco, co bych viděl, čím bych si mohl zatraceně pomoct k tomu, aby ty kreténi uhořeli a explodovali a nebylo jich tolik? Drobná oblídka terénu? Ne. Tudy asi už se dál nedostanu. Fajn. Ještě máme 5 nábojů. Dobře. Prohlídneme si to ještě takhle. Uvidím tady něco červeného. Ne, nevidím vůbec nic, co by mohlo explorovat. Nevidím, kurva, vůbec nic. Jenom se tam přelejvají tady tyhle ty zombie zmrdi. Oh. Nazdar, kokote. Dobře, tak tebe sejmu, ale... Prostě jsem jenom vyplýtval náboj. Je tohle to sud, nebo není? Moment. To byl sud! Oh yes! A něco tam začalo hořet. Něco jsme tam odpálili. Nebyla to špatná rána a ty kokoti hoří, jen hořte. Oh, dobře, tak jo, tak to bylo všechno. Pokud si to pamatuju dobře, tady někde s těma dementama byl i ten gigadement. Ten super svalovec osvalený MMA zápasník, nicméně... Fajn, OK, tohle to asi byla... Poslední, myslím si, že ta 50 by je tam kosila všechny úplně najednou nakrásně, ale asi to nemá dostatečnou sílu. Mrdho.
Jo, tohle je, dobře, samozřejmě, když střílíte do davu a netrefíte se, tak jste absolutní retardovanec, neříkám, že ne. Fajn, posledních pár nábojů, já to využiju na eliminaci tady těchhle z těch jednotlivých cílů, který tady brouzdají po okolí, protože ty mě docela štvou. Oh, tohle je sprinter, nepletuli se? Je to sprinter? To bychom mohli sejmout, dobře, ale musí přestat. Fajn. Oh. Dobře, trefilo to, ale nic to neudělalo. OK. No nic, dámy a pánové, je potřeba přesunout se trošičku blíž, takže si vezmeme šikákskýho řezníka, tady se skočíme dolů, tady taky se skočíme dolů, tady to přelezeme. Nejsem popravdě moc nadšený z toho, že je tma. Kudy já budu utíkat? Já bych se potřeboval dostat tamhle nahoru. Někudy, nevím kudy. Když je doženu tamhle, nemuselo by to jít úplně špatný. Tady, jsou tady někde nějaký výbušniny ještě v okolí. Tady je nějaká výbušnina. Dobře, OK, co tohle to bylo? Jo, tohle to můžu schodit tohle. Výborně. Průzkum terénu, výbušnina reagující na pohyb. Bude tady u sudu. Sud udělá boom. To rozhodně bude dobře, když sud exploduje. Co dalšího tady máme? Je tady něco. Ještě něco někde. Co by se mohli nechat vybouchnout? To je ta kretenská horda. Kde jste? Tady je docela dost retardů, který jsme postřílili, který tady pomřeli z nějakého. Dobře, tady už se mi to nelíbí. Uznávám, že tady už se mi to nelíbí a myslím si, že ta horda se zbláznila a jde po mně. Že jo. Jo. Už jdou po mně, už o mě ví. Tak jo, šikákskýho řezníka, jdou? Nebo ne? Jo, jdou. Tak jo. Dobře, tohle to ještě pořád není nic, co bychom nezvládli. Pojďte sem, vy boca, dobře, nebudu to na vás střílet takhle z dálky, samozřejmě, že nebudu. Mě to nebaví vás takhle likvidovat, já už jsem si na vás jako na hordu zvyknul. Už byste mohli přece jenom trošičku začít víc spolupracovat, ne, v rámci tady tohohle z toho. Pojďte sem na mě, dementi, pojď. Pojď, další, OK. Další, OK, fajn. Tohle se povedlo, tamhle jsem viděl sud, nebo ne? Viděl jsem tady kurva sud? Jo, je tady sud, výborná práce, tohle je sud, nicméně, kde je do prdele zbytek té hordy? Vy jste tady roztažený úplně všude kolem a já bych potřeboval jako, abyste na mě šli, hej, halo. OK, tak jo. Zkusíme se podívat sem, dobře, tuhle. Dobře, tohle to už to chápu, jste na mě nastraný, fajn, healneme se, tak jo, já popoběhnu trošičku, tak, dobře, a už to jde, už se to rozjelo, dobře, výbušnina reagující na pohyb je tudy, zdrhat, jeb ho, to bychom měli, dobře, tak tohle to jsem posral, podlíst, tak, směr sem. Výborně. Mrt, napalm, přesně tak. Tohle to jsem správně vybral, dobrý. Další pozice, kam bychom je mohli nalákat. Já vím, že je vás tady strašně moc. Vím, že mě nemáte rádi, je mi to úplně jasný. S tím jsem srozuměn. Nenadběhnete mi? Ne, žádný nadbíhání, nikde nic. Fajn, tak jo, další horda tady, je to, zapalte se, kreténi, hořte. Dobře, fajn, kudy já to oběhnu, dobře, myslím si, že jsem si právě vybral úplně nejdebilnější místo, kudy já to můžu oběhnout. Tudy jsem vůbec neměl běžet, healing. Tak jo, tady to proběhneme, fajn, je tady něco, co bychom mohli použít proti nepříteli, Dobře, tohle to by šlo. Fajn. Předpokládám, že nahoru.
Ne, já jsem měl proběhnout tamhle tudy, kurva, tohle to jsem dojebal. To jsem viděl něco, nějaká... Něco, co bys mohlo explodovat. Máme tady něco, co může explodovat. Hordane, za náma je to v pořádku, půlka života. Nazdar, příteli, tady tyhle ty kokoti mě zrovna tady teď budou srát, samozřejmě. Proč by mě totiž taky nesrali, že jo? Mrk to tam. Oni vyhoří, schoří, tak. Je jich tam dost, uznávám, že jich je tam docela dost. Fajn, ne, molotovův koktejl, ne. Tak jo, aspoň trubkovou bombu, ne, tudy ne. Ještě máme staminu nějakou, tak jo. Mrt. Uhnout. Jep, bouchlo to tam. No prdele, nekousej do mě. Tak jo. Tudy. Hezky tady, tudy takhle krásně zpátky sem. Jdou za mnou? Jsou za mnou? Fajn. Dobrý, popadalo to na ně. Přelíst. Seskočit. Do prdele, au, zabil jsem sám sebe. V pořádku, nemusíme sprintovat, ať se nám stamina doplní, to je absolutně OK. Tady to přeběhneme. Myslel jsem si, že to bude trošku horší. Ty kokoti jdou za mnou uhnout. Fajn. V pohodě. Lehká rotace tady krásně kolem tohohle z toho areálu. Tohle ne. Vy jste měli běžet za nima. Samozřejmě, že jste měli běžet za nima. Dobrý, nalákal jsem je špatným směrem. Dobře, takže tudy. Ne, dovnitř nepolezeme, rozhodně nepolezeme dovnitř, díkne, protože nevím, co nás tam čeká, ale oběhneme to nádherně tady tímhle směrem. Tak. Hordy už je, řekl bych, tak nějak čtvrtina jí zbývá. Další trubková bomba. Uhnout. Přestaňte do mě laskavě kousat. Výborně. Dalších pár kilů přišlo na snado. Hop. Já bych potřeboval ještě nějaký místo, kam bych mohl vylíst nahoru, kam bych je mohl nalákat nějakou příjemnou pozici. Tudy to nebude. Fajn, OK. Tak jo, vezmeme to tudy. Ne, do prdele, tohle to jsem neměl dělat. Teď jsem spadnul. Tak jo. Dobrý, další mrtvý. Tenhle jde. A uhnul. A běžíme, díkne, nenechat se chytit. Je to absolutně v pořádku. Tak, sprint. Výbušnina reagující na pohyb, rozhodně jedna ano. Rozhodně je v dnu, mrdnout sem. Sprint. Druhou sem. Sprint. Třetí sem. Sprint. Ještě to zvládáme. Čtvrtou sem. Sprint. Dobrý. Mrd. Další kreténi, poběžte. Mrd ho. Přesně tak. Sem. Dobře, sem. Pojďte. Jeb ho. Správně. Ještě máme dvě výbušniny na dálkový ovládání, což rozhodně nám pomůže. Naženeme je tady. Ne. Tady do tohohle z toho místa je naženeme. Tohle bude dobrý. Sem. Jebni to tam. Tak. Popoběhneme. A mrdo. Dobrý večer, paná výdrž, chápu. Hordy už není tolik, kolik bychom si mohli myslet. Že je to ta horda z těch ukázek, nebo to není ta horda z ukázek? Je to horda z ukázek, dobře, fajn. Ještě jedna poslední rotace tady kolem celého tohohle z toho závodu. Tudy proběhnou, pozbíráme aspoň pár uší, říkne, seš borec, že to dokážeš takhle sbírat. Výborně, trošičku přidáme na sprintu. Mrd to sem. Sprintovat. Umístil jsem to tam? Nevím. Jsou tam? Dobře. Au, něco jsem sejmul. Co jiného my teď můžeme ještě využít? My můžeme využít, rozhodně máme, pokud se nepletu, tříštivý granáty. Tohle se to přelízdí, kne nahoru, krásná práce. Dobře, tudy ne. Dobře, tady se skočit, umřeme. Měli jsme se, výborně. Teď už je nalákáme trošičku víc tamhle nahoru do toho otevřeného prostoru, to by se nám mohlo vyplatit.
Dobře, tříštivý granát, trubková bomba, vyrobit trubkovou bombu, všechno se nám bude hodit, tak jo, trubkový bomby, aspoň dvě, ještě jich je pořád docela dost. Mrt tamhle. Uhnout. Tak jo, zkusíme natáhnout na ten most. Kill, samopal. Fajn, tohle to se docela povedlo. Neřeš díkne, prosím tě, kde se skrývá ten kokot. Fajn, popoběhneme. Doufám, že neopouštíme nějak oblast mise nebo něco takového, protože to by se bylo docela nemilý. A tenhle ten most nám musí poskytnout značnou palebnou sílu, až sem doběhneme. Tak, jdeme. Jdou za náma, to víš, že jdou za náma. Tak jo. Jedna. Nasekat to tam. Uhnout. Ne, díkne, co to děláš? Tady na mostě bychom měli mít značnou... Dobře, někam jsme se za závoru. Do prdele, zasek jsem se za závoru, nechtěl jsem se zaseknout za závoru. Oh, tohle se mi nepovedlo. Přebití. Dobrý. Zpátky, dostaneme se tam někudy tudy. Tamhle máme přechod přes řeku, tady se tam dostaneme opět zpátky do prostoru, kde máme být. Pořádku, horné, za mnou to je absolutně fajn, toho se bát nemusíme, neměla by nás doběhnout. Tak, přidáme trošičku na tempu. Už jich moc není, už tý hordy moc není. Ne, není to nic, co bysme nezvládli. Tak jo, tady to přeběhneme. Samozřejmě není to zase nic, co bysme měli podceňovat na druhou stranu. Přebít? Fajn. Trubkovou bombu připravit? Ne, dobře, tříštivý granát. Fajn. Běž, utíkej. A mrt ho tam ještě jeden. Tohle by mohlo už udělat nějakou část práce. Ne, nekousat do mě. Fajn. Bod přežití zkušeností, nebo jak se to jmenuje, nový bod zkušeností. Ještě někdo je tady naživu? Ještě někdo je tady kurva naživu? Dobrý, ještě pár jich tady bude. Fajn, tohle to se podařilo. Další. Do prdele, uhnout. Tadle ta šla dobře, ne, ta šla úplně vedle. Dobrý, fajn, je po něm. Oh yes, a tím je tadle ta gigantická horda absolutně eliminovaná. Do prdele. Jo, tak jdeme si pozbírat uši, ať z toho něco málo máme. Dobrá práce, musím se pochválit. Při sbírání uší jsem si vzpomněl na jednu zajímavou věc a to je, dámy a pánové, že ještě v tomhle tom prostoru tady máme příběhovou linii lovce odměn. A my jsme kdysi už v minulosti hledali Tudoga, což je jeden z místních zmrdů samozřejmě, kterýho bychom měli sejmout. Nicméně, odsaď nás vyhnala ta horda a... Já si pamatuju, jak jsem ho tady přesně takhle stopoval a tu hordu jsem samozřejmě vyrušil, že ano. Tak, teď už bychom měli být úplně bez hordy a mělo by to být všechno v naprostém pořádku. Tady by se dala přelíst, tady tudy by se to mělo dát přelíst, že jo, ano, přesně tak. Tak, rozhodně si vezmu nějaký loot a tady je, ano. Tohle jsem přesně hledal. A je na snadě ten úkol dokončit, když už jsme tady. Proč se zbytečně... Pokud se ale nepletu, on byl mrtvej, že jo? On by měl být mrtvej, jako Tudok. A měl by být mrtvej z toho důvodu, že se na něj vrhla ta horda. Nicméně nevím, jak to dopadlo. Tak, kudyže mám jít? Jako tady někudy sem nahoru? Ne, to asi ne, ne. Nevím, kudy mám jít. Že by Tudok byl někde tady v těchto místech? Ne, to asi ne. Já každopádně rozhodně zlikviduju tenhle ten Amplion, který mě tady rozčiluje už delší dobu. A zkusím se po něm podívat. Je fajn, že je tady dostatek lootu, který mi bude refundovat to všechno, co jsem já vyplejtval právě v rámci tady týhle hordy.
Skříň na zbraně, ne, to nepotřebuju, rozhodně nepotřebuju skříň na zbraně, děkuju, jste velice hodní, ale rozhodně si vezmu všechny tyhle ty... Oh, mikrozáznamník! Jasně, takže tady z tohohle si vytvořili malý krematorium, o, to je rozkošný, výborně. Se spalovny na piliny, spalovat lidi, no, proč zatraceně ne, tak jako samozřejmě taky je to možnost. Dobře, fajn, já chci vybrat tenhle ten úkol a chci najít, rozhodně chci najít teda Tudoga. Tudog mě sere, chci ho najít, chci ho najít. Uznávám, uznávám, Tudoga jsem nenašel. Trošku mě to trápí, proběh jsem to tady řekl bych docela solidně, ale Tudoga jsem prostě nenašel. No, dost možná, jestli tady není nějaký bug, jak jsem tam po něm vystřel, nebo jak se na něj vrhla ta horda, těžko říct, nevím. Nicméně, teď by, ano, hlavní úkol, hlavní questový úkol. Holy, looks like I missed all the fun. Yeah. Next time, I drive the truck. You fight the freakers. Yeah, brother. Okay, just pull it over there. All right, you got it. All right, that's it. Head back to camp. I'll meet you there. All right. And, Boozman, drive carefully. What do you think? That I'm gonna blow myself up? Tím je mise dokončena. Nechám jich pár pro tebe. Máme to tam. Ano, samozřejmě důvěra nenahoru. Závod s časem. Sám to zvládneš, příběhová mise. OK, co máme teda dělat teď v tuhle tu chvíli? Ukaž mi mapu. A máme se přesunout, jasně. Sám to nezvládneš, zautočte na Wizard Island. No, tak víte co? S tím nemusíte říkat dvakrát. S tím kurva nemusíte říkat dvakrát. OK. Kde máme motorku? Motorka úspěšně nalezena a přesuneme se rovnou směrem hlavního waypointu. A já jsem zvědavý, jestli Deacon skutečně chce realizovat ten svůj původní plán, že tam prostě hodlá najet nákladňákem naloženým plným jako třaskaviny a vyhodit Wizard Island komplet do povětří, nebo minimálně jeho značnou část. No, je to plán dost smělej, co si budem kurva povídat, nicméně ne nereálnej, ne nereálnej. Looks like everything's set. Yeah. Ricky rigged this up for the steering wheel. Drive right up to the front door, jump. Goodbye, militia. Okay, well, you sure you want to do this? I mean, it's a long way to drive with only one arm. Asshole. Boozer, you and I both know it's probably a one-way trip. Yeah. Then I won't have to drive back. Fuck yeah, I want this. Oh, but there's just one thing. Only a couple of bikers pull a dumbass stunt like this. Zasraně, že kurva jo. We're gonna do this or what? Goddamn stream. Looks like Ricky's coming after all. What's up, Deke? Nice jacket. Looks good on you. Ricky, Addy, I appreciate it, but
Boozer and I really gotta take care of some stuff. Word gets around. Your speech touched more people than you thought, Deke. I told you, you can't do this alone. This is crazy. Oh, don't worry. They're not doing it for you. They're doing it for him. Listen up! The plan is simple. Boozer and I are gonna hit the north gate, we're gonna blow it to hell. Now that's gonna pull everyone at the south gate. And what you gotta do is just follow Ricky. Yeah? Are we ready? Yeah, you too. You ready? Listen, I'm gonna radio when we hit the bridge. Don't go in until that. All right! Let's do this! Boozer se pro nás obětoval obětí nejvyšší, nicméně my ho nesklameme. A jestli jsem si správně všimnul, tak jsem měl nějakou M4 nebo AR-15 nebo co to bylo v tom v té videosekvenci, nicméně teď už mám zase svoje standardní vybavení. Nicméně, Boozer, proč si tohle udělal? Proč si tohle kurva udělal, kamaráde, celou dobu si mi nám byl dobrým přítelem. Starali jsme se o tebe, byl jsi součástí rodiny, byl jsi člověk jedinej. Tady nám byl na svatbě a ty uděláš tohle, ty se vyhodíš do vzduchu, oh ne, Boozere. Boozere, neboj. Neboj, já tě pomstím, kamaráde, já tě pomstím. Dobře, takže tady mám jenom 4 náboje, výborně, fajn, to se skutečně podařilo. Dobře, helma to vydržela, nicméně asi se nebudeme trápit něčím bližším, fajn, ty, dobře, oh, do prdele. Nikdy nestůj zpříma proti brokovnici. Fajn, OK, ten jde dolů. Další. Můžeš střípnout laskavě, děkuju. Co tu máme dalšího? Pořádně si hlídat tady ten prostor. Poslední 2 náboje. Vy zalezte, dobře, ten jde ven. Mrdho, jeden jde dolů, ty si vystrčil hlavu. A správně, jako když jsme na jelenech, přesně tak. Oh. Má to jeden značný problém, nemám doplněnou munici, člověk by si myslel, že ta munice bude doplněná, ale ne. Tady to vyblí, to dělá. Fajn, dobře, co si o sobě kurva do prdele, vole, vůbec myslíš? Co si o sobě kurva do prdele vůbec myslíš? Dejte mi můžete mi dát někdo, fajn, tohle to není úplně nejadekvátnější přístup, který bychom si mohli přát. Skočit. Ještě jednou skočit. Tak, a teď ho rozvlátit. Dobrý. Sejmul se ho, že ano? Kurva jo.
No neříkej mi kurva, že to vyhodili do vzduchu. It's Seal. Come on, get to the upper cave. Move it. Go. No do hajzlu, tohohle kreténa chceme sejmout. Tohohle kreténa chceme sejmout. Schizo. Son of a bitch, Schizo. Speciální zbraň. Víte co? Jo, proč ne? Proč zatraceně, kurva ne? Dobře, tak to bylo docela teda kurva rychlý tohle sto. Fajn, tý munice tam moc nebylo. OK, tohle z toho dementa. Schovat se. A skočit a teď ho sejmout. Jednou ranou, uhnout. Skrč se, kurva, nemůžeme tady takhle vystrkovat tu hlavu. Nenechat se mlátit pažbou, rozhodně se nenechat mlátit pažbou, seknout a další přeskočení, mrdho. Dobrý, fajn, vypadne z nich kurva nějaká munice nebo ne? Himmelfix. Dobrý, pálka, dobře, opravit, aspoň není, do prdele, není ani na tu pálku, tohle není dobrý, fajn. Dobře, kde máme spoustu munice? Tady máme, bouchač se, naše velkolepá zbraň, Desert Eagle to jistí. Co tu máme dál? Nahoru. Tamhle ho vidím, kreténa. Nemám ještě co? Ne, nemám vůbec kurva nic. Dobře, já budu muset zajít před pistolí. To není dobrý. Dobře, dvě rány, sudy jsou v prdeli. Teď by nás nemuselo ohrozit. Pořád máme ještě náboje v pistoli. Ta pistole není úplně mimo. Hlídat si tady ten vršek. Jo, já ho vidím. Tohle bude hetka. Je to tam! Výborně, sejmul jsem ho, sráče jednoho. Tak, je tady někde munice. Ano, je tady munice. Chcípněte, sráčové. Rozhodně chcípněte. Můžeš umřít, uhoř. Já si myslím, že ti to docela vadí, tohle to, ne? Když se člověk prostřílí tím jejich armorem skurveným, tak jo. Trubková bomba. Nemůžu vyrobit trubkovou bombu, dobře, tak jo. Ještě jedna zápalná lahev. O, není to potřeba, fajn. Ještě si vezmu lékárničku, to si rozhodně vezmu. Tak. Vzít si toho šikákského řezníka. Máme ho. Jde dolů. O, chtěl po nás něco hodit, ale nepovedlo se mu to. Myslím si, že mu to tam bouchnulo přímo pod nohama. Fajn, kluci, co máte u sebe? Bohužel, že na to, kolik zbraní sebou taháte, tak mi moc jako munice nepřinášíte. Neděláte mi dobrou službu. Myslím si, že byste u sebe mohli mít něco, ale ne. Fajn, molotovů koktěl zabavuju, rozhodně zabavuju. Předpokládám, že to nebude tak jedno... Jasně, samozřejmě. Rychle sem a skrčit se. Udělalo to něco? Tady někde je. Tenhle ten jednoduchý nepřítel, pojď mi strč tu hlavičku. Ne. Dobrý, jeden jde dolů. Tady máme dalšího. Tak pojď, díkne. Petka, dobrý, helma šla dolů. Tak jo, do hlavy, přesně tak, tohle jsme chtěli. Neplejtvat municí, přesná mířená střelba. Další, než je po mně něco, hodíš kurva. Dobrý, ne, ten nemá žádný pancíř na sobě, žádný pláty, žádná balistická ochrana. No prdele. Můžeš laskavě chcípnout. Laskavě, jenom tak proto, aby si nám všem udělal radost. Tak, jedna do ksichtu. Přesně tak. Máš u sebe něco zajímavého? Healing? Rozhodně. Fajn, munice. Munice. Chceme. Tady je. Vidím ho. Už nemám svou milovanou ostřelovací pušku, nicméně teď by se mi docela hodila. Tohle by byla rychlá eliminace díky té pušce a díky hlavně té ráži, kterou to má. Nicméně neměl jsem do ní náboj a zvolil jsem tuhle variantu, ta není úplně ideální. Můžeš laskavě, kolik toho do prdele vydržíš? Hit, ještě jeden. Tak teď, uřeš. Ne, pořád nic. Pořád kurva nic. Výborně, děkuju, že jsi mi udělal tu laskavost. Není dobrý schovávat se za výbušným sudem, rozhodně to není dobrý. Tak jo, přikrčit se. Tak, teď tam vidíme mnohem líp. Kulomet nám asi moc nepomůže, co? Nebo myslíš si, že jo, díkne, zkusíme to. Nabít to tam, ty vole, ty to přebíč rychleji ten kulomet, fajn.
Oh, něco se tam trefilo. Kulomet proti kulometu. Kulomet proti kulometu. Rychlej přesun. A tady se skrčit. Vem tu munici. Přesně tak. Pojď. Přiblížit se k němu. Dobrý. Zásah. Tohle to byly přesný zásahy. Do prdele, tohle nemůžeš vydržet. Tohle kurva s tímhle zbraně nemůžeš do prdele, ale vydržet. Výborně, děkuju. Tohle to fakt ne, jako kámo. Nicméně počítá se to a zase přesun nahoru. Blížíme se na vrchol hory. Oh, co se děje? Ricky, can you hear me? Aha. Jo, vidím ty světílka dole, dobře to děláte. Ricky! Jdeme pokračovat nahoru. Ne. Jo, přesně nakopit jim prdel. S tím souhlasím. Bacha. Tohle to nebude jen tak. Oh! Vypadá to, že na mě čekali. Uznávám. Kulomet funguje. Tohle to, au, přesně, tuhle tu explozi jsem chtěl vidět. Tamhle je další kulomečík. O prdele, ten sniper skurvenej. Tak jo, co já s váma provedu, molotovův koktejl. Jeb ho tam, aspoň takhle. Je tady nějaký místo, kudy by se tam dalo dostat ty nudy? Ne, nemůžu to obejít, musím tam nakráčet absolutně jako pán. Fajn. Z kulometu se kouří. A... Nakropit to tam! Zalíz. Tohle není dobrý systém boje, tohle kurva není dobrý systém boje. Přeběhnout. Schovat se. Fajn. Sebrat si munici. Výborně. Nakropit, exploduj, já, jasně, mám tě sráči. Tohle asi taky nejspíš netrefím, dobře, fajn. Aspoň takhle, zkusíme to, hit, jeden, druhý hit, pojď, vystrč tu hlavu a třetí hit, tohle to je absolutní zásah, šikákský řezník vládne světu. Co ty kreténe, už to z tebe odpadává, ty pancíře, takhle ti tam jich pár pošlu, to je taková moje, ještě, že nepřekousal tady tuhlenstu healing. Dobře, já si za tebe vezmu taky stejný kalibr. Uvidíme, jak se ti to bude líbit, kokote. Dobře, nelíbí se ti to, zmrde. Tak pojď. Pojď. Skurvený Juggernaut a je po něm. Je kurva po skurveným Juggernautovi. Dobře, tak co tady máme dalšího? Náboje... Něco zajímavého? Ne, šrot, výborně, šrot beru, ale tady je munice. Rozhodně, aspoň 15 munice do kulometu. Tak pojď plukovníku. A ten skurvenej buzerant je vevnitř. Tak jo, jdeme. Tohle to zneškodníme, předpokládám. Fajn, první zneškodnění. Dík, ne, nesvítíme si baterku. Rozhodně si nebudeme svítit baterku, jo? To je úplně to nejdůležitější, co potřebujeme, co nepotřebujeme vlastně. Svítit si baterku není vůbec potřeba. Oh! Dobrý, jeden jde dolů. Cože? Vážně jsem si myslel. Oh, brokovničář to přežil, zmrt jeden. Dobrý, kde je kdo další? Tady. Dobře, stealth kill. Fuck, yes, ano. A tady tenhle ten kretén je tady na nás taky připravený, ale bohužel. Ne, smůla, debile. Je tu něco, co by se mi mohlo hodit? Ne, nevidím tady vůbec nic. Tak jo. Prolutovat jenom lehoulince,
Fajn, pálka dostává zabrat, samozřejmě, že ano. Tohle to chceme, tak jo, kde je další bomba? 24 metrů tudy. Nelíbí se mi, tohle to se mi nelíbí. 10 metrů, hop. Tady nakrásně se skočíme, můžeme se velice leholice sem proskákat. Tak, nikoho jsme nezjistili, díkne, deaktivuj to. Dobrá práce. Tak a my se uhneme takhle za roh. Pojď, ty jsi to slyšel, viď, zmrde. Fajn, OK, je ti to hovno platný. Proti mýmu noži nemáš žádnou naději, ale kurva žádnou naději. Tak jo, kde je tady, kde, kdo, někde další? Někdo další tady určitě někde je, ale kde? Předpokládám, že bude tady dole, že ano? Ano, ne, jsou tamhle. Fajn, když to přeběhnu tudy, vylezu nahoru, uvidí mě nebo mě neuvidí, těžko říct, to je otázka. Dobře, tak mě asi viděl. Dobře, viděli mě. A kulomet. Kulomet. Boj v zastavěné oblasti. Přebít to rýkne. Tohle z toho rozsekat na sračky. Uhnout. Tak jo, healing. Fajn. Dobrý, díky, ne, tohle to není úplně ideální řešení, tohle to se nám moc nepovedlo. Nicméně, dobře, vezmeme si řezníka, ten je mnohem efektivnější, se mi zdá, a hlavně přesnější. Kulomet je docela zbraň na hovno. Nakrop to do něj, takhle jedna, dobrý, další debil. Nakrop je další, ještě tenhle ten chytrolín, ten by měl jít dolů velice rychle, je to tam. Přebíjej, díky, ne, přebíjej, fajn. Tohle to bychom měli. Tak co, chlapci, máte tady pro mě něco? Tady je nějaká munice, výborně. Tohle to chci, munice do kulometu, tu úplně nepotřebuju. Tak jo, kde je ta posraná bomba? Tady. Sebrat si lékárničku, kurva jo. A tady je bomba. OK, ještě že to v týdně našel, díkne, Tak a dostat se k plukovníkovi do komnaty. OK. Skrčit se, další munice, rozhodně, díky, to si vezmu velice rád, munice do kulometu. Víš co, seru na to, prostě vás tady takhle nakropím úplně regulérně. Co se s váma srát, dementi, Tenhle ten už má na sobě nějaký armor, ale moc mu to nepomohlo, mířený jednotlivý rány dělají mnohem víc užitku než automatická palba, to je spíš hodná proti hordě. Odkud to na mě lítá. Tamhle ze spoda, že jo? Dobře, já předpokládám, že to ale musím tady úplně takhle regulérně projít, musím se dostat skrze veškerou obranou část. Díky, dobře, tohle jsem posral, tohle to už je regulérní armáda. Dobrý, ten jde dolů. A už mi zalez do krytu, nevadí to, já si na tebe počkám. Zásah, helma ti spadla, výborně, to ze spoda se nebojím, ty vystrž hlavu, vystrž kurva tu hlavu. Ty si na mě svítíš baterkou, což je dobrá práce, děkuju ti, aspoň vím, kde seš, a další mrtvej. Fajn, OK, přesouváme se a tohle to už je. Blížíme se k plukovníkovým komnatám, je to tam. Fuck you, man. I ain't getting trapped in here. Weaver, come on. You know we follow orders. That's how it has to be. Where the fuck is it? Weaver, where's the goddamn detonator? Give it to me. Skizzo, you better let him go. Fine, tohle to zvládnem. Mrd ho. Je to tam, že jo? Ano, Weaver, zdrhej! OK. Co máme udělat? Tady dolů. Rozhodně. Dělej. Jdeme hluboko do útrob hory. Oh, tady rostou kytky. Nebát se, skrčit se, vypnout si baterii. Kde ten kretér je? Dobře, tohle to byl jeden zásah. Kurva, kolik vás kreténů tady vlastně vůbec je. Jak lítá ta zelenina, do prdele, tohle je jak z debilního akčního filmu. Mrd ho, zásah do hlavy, přesně tak, do prdele. Steven Seagal by měl radost, tohle je přesně typ scenérie, kterou on uznává. Že ano, Steve, já jsem mu vystřel granát z ruky a bouklo to, to je docela blbý, co kámo. Kolik vás kreténů tady je, já vím, že nikdo netvrdil, že to bude jednoduchý. Nekopej do mě, ty kretére, tak, je po tobě, tak jo, jdeme dalšího, hop, seknout, fajn,
Ještě další, bacha, a tohle to je úplně... Oh, on se uhnul! Zabijte Skiza, zabijte Skiza, jdu ho sejmout tohle z toho zmrda. Kde je? Kde ten zmrd skurvený je? Tudy, tudy dolů, běžíme líkne, dělej, jdeme ho sejmout toho buzeranta. Oh, a já jsem to čekal. Healing. Oh, OK. Dobrý, vím jak na to. Hop, kotoul, uhnout. Kotoul. A je to tady a mrdí ho a narve mu ten nůž do žeber, kurva, díkne, vole, ne, do hajzlu nemáš, šlajp žádnej. Dělej. Mám něco mačkat, bodni to do toho kreténa. Ježiši, přece tě, ty vole, nesejme tě, Skizo. Oh! Chci vidět, jak jeho střeva trčí tady na, z jeho břicha. When I would have dragged you out into the shit, no. And I would have left you to the freaks. No. But hey, I'm not gonna do that. You wanna know why? Because they would tear you limb from limb. But you know what? They wouldn't enjoy it. Správně líkne, kurva, správně! And I know that a lot of you might have felt the same way, and I think that if we just can... Deacon? I'll have your side on. Sit. It's all over. Your militia is done. Would you like some tea? I'm sure you would. Sarah, would you pour the Drifter a cup of tea? The Ark was our only hope. You realize that, of course. When the world was cleansed, it was the only thing allow us to rebuild. Everything was here. Protect. Saved by the grace of God. We never did find someone to play the piano, though, did we? That doesn't matter now. When all this is gone, there'll be nobody left to hear the music. You've destroyed us. You destroyed everything we worked for. No, Colonel, you did. You started this holy war. You know, given the choice between you and the freaks, I'm gonna have to go with them. Because at least when they kill, they're just looking for a meal. And they don't kill unarmed women. No! God.
Could you set up a triage tent over there? Hey. Hey, there's a cave entrance over there. You'll find supplies and bandages. Just get some men and go. You, let's go. Ricky! Patty. Does anyone hear me? I can help. I'm a doctor. Oh, it's over. Everyone that wasn't killed or wounded by the blast pretty much just gave up. Where's Boozer? Move it! Ricky, I need some help over here! The north gate! The south gate! Move! Ricky! Yeah. Hey! Hope you saved some for me. Boozer. Sorry, I'm late. No. Yeah. No. I jumped. No, what the fuck? Before I ran out of bridge. I saw the truck. No. I felt the blast wave. Even under 10 feet of water. Now that was a ride. What? You didn't think I'd blow myself up, did you? Then who'd be around to bust your balls? I would. Hey! Oh! Hey! Little sister. Oh. Yeah, long story. So, I hear someone's been looking for you. What? Kind of wouldn't shut up about it. Yeah, don't listen to him. It was really more his idea. Ricky! Addie! Which one of you is driving me out of this shithole? It's all yours, brother. So I hear that you're staying on to rebuild. Not all the Colonel's ideas were bad. Just the batshit crazy one. You're the second person to tell me that. Who else? Corey? You know what? Fuck that dude. Hey. He left us here to rot. If it wasn't for him, we'd all be dead. Whatever, man. You know, I think we'll try this again without all the army man bullshit. Hey. You didn't miss my speech. Nah, I wouldn't say I'm gonna miss you. Brother, we did it. You did it. And yeah, I got it wrong. Hey, man, for a second there, I thought that you were home. You gonna blow myself up? I told you I got shit to do. Give him hell, brother. Here goes. Chuck would be proud. Did it. We did it. See? Good things happen when you stop and light a candle. Well, this is sort of more bonfire, but yeah. Never seen you give a speech before. Oh, come on. It ain't gonna be a speech, okay. Ma'am. Oh, shit. That's enough of that. What does it mean that they're all getting quiet? Oh, they're waiting for you. God. It's your cue. I know we got a lot of rebuilding to do. So I'm gonna keep this short. Look, I'm not a leader. Yeah, right. No, I don't care what you say, I'm not. But, you've done something here today. We've done something. We banded together to fight. Not because some asshole told us to. But because it was the right thing to do. And you know what? We won! Yeah.
Yeah, I've seen you struggle to rebuild. I've seen you fight to save lives, to keep people safe, keep people fed. I've seen you sacrifice everything that you have, everything that you are, to make the world a better place. And see, that's why we're still here. That's why we're still here. Because if we don't have hope for a better life, or for a future that matters, what the hell are we fighting for? Yeah. You know, Iron Mike, he once said to me that we make the world what it is by what we do. What did we do? Huh? What are we going to do? See this? This is the first step. I thought you weren't gonna give a speech. Yeah, I screwed up. How was it? You know, it was all right. For an outlaw biker. Outlaw biker, huh? Are you ready to ride, old lady? I don't know, depends. Where are we going? Wherever the hell we want. Vážení přátelé, a tak končí Days Gone. Popravdě člověk by si myslel, že mě, nebo já osobně jsem si myslel, že mě tahle hra natolik nenatchne, když jsem s ní začal, ale nicméně přibližně v jedné třetině hry se to začalo lámat a pravdou je, že té práce je na tom odvedeno spoustu a těch emocí, které z toho tryskají, tak toho se prostě nezbavíte. Je to, ten příběh je jeden z nejlepších možná, který jsem viděl, protože to, jak to bylo zpracovaný, to, jak to bylo zahraný, to, jak to bylo namluvený, soundtrack, momenty, jednotlivý vstupy, jednotlivý příběhy každého jednoho člověka, to, co se odehrávalo, dávalo ve všem smysl. Samozřejmě, pokud bychom chtěli šťourat, najdeme nějaké nepřesnosti, najdeme něco, s čím nemusíme souhlasit. Myslím si, že v průběhu hry se ta hra vyvíjela, přicházely nějaký patche, takže původní idiocie nepřátel aspoň trošičku šla stranou, byť samozřejmě úplně ideální to nebylo, ale nebudeme jenom spílat. Já osobně celkově z této hry mám velice dobrý dojem. Nepropadávaly se mi FPSka, bugů tam bylo úplně minimálně a žádný, že by byly úplně neřešitelný, to úplně ne. A ano, tato hra zůstane samozřejmě. Někde uvnitř srdce ten příběh je skutečně dobrý. Vážení přátelé, mně teď nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za to, že jste se mnou sdíleli tuhle tu motorkářskou jízdu, za to, že jste se mnou bojovali v Oregonu a možné, docela dost možné je, že se v nějakém streamu ještě do hry Days Gone vrátíme. Myslím si, že jí není úplně konec, čekají nás v Oregonu ještě hordy nepřátel, který je potřeba zlikvidovat a to si myslím, že na streamování, na to, aby jsme spolu strávili nějaký čas, je docela dobrý moment, protože masení freakrů není kurva nikdy dost. Vážení přátelé, tohle je absolutní závěr série. Já vám velice všem děkuji za pozornost, děkuji vám za jistou loajalitu při chybách, který jsem dělal. Nikdo není neomylný, samozřejmě, učím se. Věřím, že se mi to do budoucna ještě samozřejmě zlepší a vyvaruju se chyb, který jsem tady u této série se dopustil a který jsem nadělal. Já doufám, že budete nějakým způsobem schovývaví a že mi to odpustíte. Nicméně, ano, tohle je konec. Tohle je konec, dámy a pánové. A snad ještě někdy při nějakém streamu se na vás těším u hry Days Gone.